Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část devátá. Ale co pak, co pak, sestřičko, kdo pak by hned plakal? Co kdybychom vzali na žičku bromu? Domlouval jí jako děvčátku komisař. Zase se mi posmíváte. Jaký jste to vy člověk? Vždyť je to nepochopitelné. Nerozumíte mi? Úplně nepochopitelné. Smát se, když byste měl plakat a uklidňovat druhé, když vás trýzní taková bolest. Ach, vy můj milý, dobrý, nesmíte, slyšíte mě? Nesmíte se tak k sobě chovat. Sestra svěsila hlavu a dlouho neslyšně plakala a komisař hleděl smutným, něžným pohledem na její hubená ramínka, otřásající se pod bílým pláštěm. Je pozdě, ma drahá, pozdě. Ve svých soukromých záležitostech jsem vždycky přišel s křížkem po funuse. Pořád byla práce, pořád nebylo kdy a teď už, zdá se, je docela povšem. Komisař si povzdechl. Sestra se vstyčila, a pohledal na něho očima naplněnýma sazami a dychtivým očekáváním. Nemocný se usmál, povzdechl si ještě jednou a pak pokračoval už svým obvyklým domromyslným poněkud posměšným tónem. Poslechněte si, moje moudrá hlavičko, tento příběh. Teď mi najednou přišel do hlavy. Stalo se to dávno. Ještě za občanské války v Turkestánu. Jedna eskadrona honila roupežné bandy ve stepy, až se dostala do takové pustiny, že koně začaly padat. Byli to ruští koně, nebyli zvyklí na písek. Padali jeden za druhým. A tak z nás najednou byla pěchota. Co dělat? Velitel to rozhodl. Schodíme náklad a pěšky. Jen se zbraněmi. Vydáme se směrem na velké město. Ale do města bylo 160 kilometrů a to po holém písku. Víte, co to je? Jdeme den druhý, třetí. Slunce jen peče. Pít není co a sliznice v ústech vysiká a začíná pukat. Ve vzduchu horký písek, pod nohama písek, skřípá v zubech, cpe se do úst, řeže v očích, no, hotové peklo. Vojáci padají na písečné vlny, tvář zarývají do písku a nechtějí dá. Komisařem byl u nás tenkrát jakýsi Jakub Pavlovič Volodin. Na pohled slabý, křehký človíček, inteligent, byl historikem, ale bolševik jako socelek. Vypadá, jako by měl padnout první, ale jde pořád ku předu a ostatní pobízí. Už nemáme daleko, už tam budem. A pistolí mává nad těmi, co leží. Vstávej, že tě zastřelím. Na čtvrtý den vyzbýval do města jen 15 kilometrů byli lidé už na smrt čerpání. Potácíme se, jdeme jako opilí a stopa za námi zůstává nerovná jako po raněném zvířati. A komisař se pojednou dal do zpěvu. Hlas má k ničemu, tenonký. I píseň zanatoval takovou nějakou starodávnou vojenskou. Ej, kuličko kulatá! A přece se ostatní připojili. A já pak zavelel nastoupit! a dal odpočítat krok. A nevěřila byste, sestřičko, hned se šlo lehčeji. Poté písni začali druhou, pak třetí. Dovedete si to představit, sestřičko? Lidé jdou a zpívají suchými rozpraskanými rty v pekelném horku. Všechny písničky, co jsme znali, jsme cestou přespívali a došli jsme k cíli. Ani jediného jsme nenechali na písku. Tak vidíte, taková je to historie. A komisař? Otázala se Klaudia Michajlovna. O co by s ním bylo? Je doposud živ a zdrav. Je teď profesorem archeologie. Vykopává ze země nějaká předhistorická sídliště. Ale tenkrát té poušti ztratil hlas a od té doby chraptí. Ale nač taky potřebuje hlas, co pak zbývá po peře? Ale pohádce je konec. Běžte spát, má Dávám vám své slovo kavaleristy, že dneska už nebudu umírat. v konečně usnul hlubokým, klidným spánkem. Zdálo se mu o písečné bouři, jakou v životě neviděl. O skrvavených, rozpraskaných rtech, z nich se derou tóny písně a o komisaři Volodinovi, který se ale ve snu Bůh ví proč, podobal komisaři Voroběvovi. Probudil se pozdě, když slunce házelo zlatá prasátka až do prostřed pokoje. To znamenalo, že už je poledne. Procitl svědomím něčeho radostného. Byl to sen? Jaký pak sen? Jeho pohled padl na pomačkanou stránku starých novin, kterou i ve spaní svíral pevně v rukou. Poručík Karpových se na ní usmíval stejně udatně a trochu strnule. Mresjev. Starostlivě uhradil list a Šelmovský zamrkal na obrázek. Komisař, už umytý a učesaný, ho pozoroval s úsměvem. Co pak tak na něho pošiháváš? Otázal se spokojeně. Budu létat, odpověděl Alexej. A jak pak chceš létat? Tomu přece chyběla jen jedna noha a tobě chybějí obě. Za to já. Jsem sovětský člověk, namítl Mersiev. Pronesl tato slova tak jak by mu sama zaručovala, že určitě překoná poručíka Karboviče a že bude léta. K snídaní snědl všecko, co mu sestra přinesla. Udíveně se podíval na prázdné talíře a požádal o přídavek. Byl velmi vzrušen, prospěvoval si, zkusil výzdat a mluvil nahlas sám se sebou. Při vizitě zneužíval blahovůle Vasilie Vasilieviče a pokoušel ho nekonečným vyptáváním co by měl dělat, aby se co nejdříve uzdravil. Když mu bylo řečeno, že musí více jíst a spát, žádal k obědu dvojitou porci a známahou pak dojídal čtvrtou kotletu. Ale spát ve dne nedovedl, i když proležel se zavřenýma očima půl druhé hodiny. Štěstí je vždycky sobecké. Alexej si nepovšiml, doráže je na profesora otázkami, toho, co spozorovali všichni na pokoji. Vasilij Vasilievič přišel na vizitu jako vždy přesně ve chvíli, kdy se sluneční paprsek stěhující se pomalu během dne přes celý pokoj dotkl rozštípnuté parkety v podlaze. Profesor se navenek zdál stejně pozorný, ale všechny překvapila jakási vnitřní roztržitost, jaké dříve u něho nebývalo. Nekřičel, nevadil se, nechrlil svá obvyklá peprná slovíčka a v koutcích zarudlých, zanícených očí se mu nepřetržitě chvěli žilky. Večer přišel do 42 a čtyřicítky přepadlý, náhle znatelně zestálý. Tichým hlasem domluvil u klizečče, že zapomněla na klice utěrku. Podíval se u komisaře na křivku teploty, předepsal mu něco nového a mrčky odešel provázen rozpačitě mlčícími lékaři na prahu místnosti Klopíka a byl by upadl, kdyby ho nebyli zachytili. Tomuto těžkopádnému, lučnému a věčně spílejícímu starci s chraplavým rasem neslušela jeho nynější zdvořilost a mírnost. Obyvatelé dva a ho sledovali udivenými pohledy. Všem jejich šlásku si tento veliký a dobrý muž získal, bylo nějak divně u srdce. Následujícího rána se vše vysvětlilo. Na západní frontě padl jediný syn Vasilije Vasilijeviče, po otci také Vasilij Vasiljevič, mladý lékař, nadaný vědec, otcova radost a chlouba. Ve stanovenou hodinu čekala celá nemocnice s utajeným dechem, přijde-li profesor či nepřijde na svou obchůzcu obchůzku. Ve 42. se pozorovali napjatě pomalý, téměř neznatelný pohyb slunečního paprsku na podlaze. Konečně se dotkl rozštípené park. <kly> Všichni se po sobě podívali. Nepřijde. A právě v té chvíli se rozlehly na chodbě známé těžké kroky a dupání početného průvodu. Profesor vypadal dnes trochu lépe než včera. Oči měl ještě zarudlé, oční výčka a nos opuchlé jako při silné rýmě a jeho masité, rozprýskané ruce se znatelně chvěly, když bral ze stolu záznam o komisařových teplotách. Byl však energický a věcný jako dříve. Jen ta jeho hlučná hasty až zmizela. Ranění a nemocní, jako by si řekli, snažili se o závod něčím ho potěšit. Všem bylo dnes najednou lépe. Ani nejtěžší pacienti si na nic nenaříkali a shledávali, že se to s nimi lepší. A všichni snad až přílišnou horlivostí chválí pořádek v nemocnici a přímo čarodějný účinek různých léčebných úkonů. Byla to svorná rodina, kterou spojoval společný hluboký zárm. Vasilij Vasilieviči bylo při obchůdce divné, proč se dnes už od rána projevují takové znamenité výsledky v léčení. A Divil se opravdu? Možná, že prohlédl to tiché, naivní spiknutí a prohlédli. Snad potom snáze nesl těžkou, nevyléčitelnou ránu, jež ho postihla. Kapitola devátá Před oknem, obráceným k východu, vyhnala už topolová větvička první bleděžluté, lepkavé lístečky. Pod nimiž se drali ven hůňaté červenavé jehnědy, podobné tlustým housenkám. Lístky se je zajitra blištěly v slunci a vypadaly jako vyřezané z voskovaného papíru. Vydechovaly silnou a trpkou, poněkud slanou, svěží vůni, jež pronikala otevřenými větacími okénky nemocničního pokoje a vyháněla zatuchlý nemocniční pach. Vrapci, ochočení Štěpánem Ivanovičem, byli už přímo neomalení, Samopalník, kterému na jaře narostla nová pera v ocase, byl snad ještě neposednější a rvavější. Z rána býval na řím se takový schon, že babka, která uklízela dva a čtyřicítku, ztrácela trpělivost a hudrujíc vylézala na okno, vykláněla se z vyhlídky a rozháněla vrabčí havěď hadrem. Na řece už propluly ledy. Řeka se vybouřila a uklidnila, Vody se zastáhly zase do břehů a pokorně nastavili mocná bedra parníkům, nákladním lodím a motorovým člunům, které v těch těžkých dnech pomáhali omezené autodopravě hlavního města. Přes Kukuškinova škaro proroctví neodnesla velká voda z 42 nikoho. Všem výjima je komisaře. Dařilo se dobře a hovory o propuštění byly na Dením pořád. První odešel Štěpan Ivanovič. Den předtím chodil po nemocnici neklidný a radostně zrušený. Nikde neměl stání. Pochodil trochu po chodbě, pak se vrátil do pokoje, usedl u okna a začal z něco hnízt z chlebové střídky, ale hned toho zase nechal a znova vyběhl ven. Teprve k večeru, když se začal smrákat, stichl, usedl po, pod okno a hluboce se zamyslel. Občas si povzdechl a pokývl hlavu. V tuto dobu odcházeli pacienti na různé léčebné úkony a v místnosti zůstali jen tři. Komisař, jen šmet, šmečky pozoroval Štěpána Ivanoviče a Meresjev, který se mrmo mocí snažil usnout. Bylo ticho. Komisař náhle obrátil hlavu k Štěpánu Ivanoviči, jehož silueta se temně rýsovala na okně Pozlaceném západem slunce a sotva slyšitelně promluvil. A na vsi se teď taky smráká a všechno utichlo. Páchne to tající zemí, vlhkým nojem a kouřem. Kráva v chlévě šustí čerstvě podesanou slámou. Je nepokojná, přichází její čas, jaro. bude látko. A jestli pak ženské rozházely po popory, a co semena a postroje, je všecko v pořádku? Meriesovi se, mi, mi se zdálo, že Štěpan Ivanovič pohled na usmívajícího se komisaře spíše se strachem než údivem. Co pak čarujete, soudruhu plukovní komisaři, že uhádnete cizí myšlenky? Jo, jako ženské, no, to se ví. Dovedou taky přiložit ruku k dílu, jen co je pravda. Ale jsou to přece jenom ženské. Bůh ví, jak to tam teď všechno pořídí bez nás. No, to není jen tak. Na chvíli oba umlkli. Na řece zahoukal parník a jeho veselý pozdrav se nesl po vodě a odrážel se od žulových břehů. A co myslíte? Bude už brzy po válce? zeptal se Štěpan Ivanovič potichu. O senách by snad mohl být konec. A co ti na tom tak záleží? Tvůj ročník stejně nejde do pole a ty jako dobrovolník to už máš za sebou může si zažádat, pustí tě. A pak si jeď domů komandovat ženské v týru. No, tam je taky potřeba šikovného člověka. No ne, vousáči. Komisař hleděl na starého vojáka s laskavým úsměvem. Ten se skočil z okna vzrušený a oživený. Myslíte, že pustí? Ano. Já si taky myslím, že by se to patřilo. Tak zrovna o tom rozvažuji, jestli bych si neměl podat žádost. Vždyť už mám tři vojny za sebou první světovou, celou občanskou válku a i téhle jsem okusil dost a dost. To by snad stačilo, ne? Co byste mi radil, soudruhu plukovní komisaři? <těk> tak si napíš žádost. Puste mě do týru k babám a ostatní, ať mě chrání před Němcem. Nezdržel jsem Resjev a křikl na něho ze svého lůžka. Štěpán Ivanovič na něho proviněle pohlédl a komisař se zlostně zamračil. Co ti budu radit, Štěpánovi Ivanoviči? Zeptej se svého srdce. Máš přece ruské srdce. A ono ti už řekne, co máš dělat. Následujícího dne byl Štěpán Ivanovič propustěn z nemocnice. Převlékl se do vojenského a přišel se rozloučit na pokoj. Nevysoký, ve staré, vybledlé, doběla oprané vojenské blůze, pevně stažené opaskem a vypjaté, že na ní nebylo jediného záhybu, Vypadal hned o patnáct let mladší. Na prsou se mu blištily řády, které vyleštil křídou, až oči přecházely. Hvězda hrdiny Sovětského svazu, Leninův řád, medaile za odvahu a na odřené, promaštěné a již černalé stužce carský svatý Jiří. Bílý pláš plášť si přehodil přes ramena jako plachtu. Když udělal krok, plášť jen zdůrazňoval jeho vojáckou důstojnost. Od špiček svých stažičkých holínek do tenkého knírku, který si namočil a furiansky zakroutil špičkami z úru, připomínal Štěpán Ivanovič dobrého ruského vojáka z první světové války, jak je malovali na vánočních pohlednicích. Šel od lůžka k lůžku, loušil se, obřadně oslovil každého podle hodnosti a srážel přitom podpadky s takovou horlivostí, že bylo radost se na něho podívat. Dovolte, abych se s vámi rozloučil, soudruhu plukovní komisaři. Záhlaholil řízně se zvláštním potěšením ukrajního lůžka. Na štěpo a šťastnou cestu přál mu komisař a podal mu ruku přemáha je bolest. Voják poklekl u jeho lůžka, objal velkou komisařovu hlavu a podle starého ruského obyčeje se s ním třikrát políbil. Jen se hleď uzdravit, Semione Vasilaviči jsi zlatý člověk. Bůh ti dej zdraví a dlouhých let. Měl jsi pro nás cit jako rodný otec. Do smrti na to nezapomenu. Dojatě brumlal Štěpán Ivanovič. Nechte to toho, Štepane Ivanoviči, rozčilení mu přece škodí. Škubla ho Klaudia Michailovna za ruku. A vám, sestřičko, tisíckrát děkuju za vaši starost a péči, obrátil se s ní k ní slavnostně Štěpán Ivanovič a poklonil se až k zemi. Vy jste náš sovětský anděl. Ano, ano, ano. Dojat a v rozpacích nevěda už co říci, zamířil ke dveřím. A kam ti máme psát, Štěpáne? Domů, na Sibis? S úsměvem se otázal komisař. Ale kde pak, soudrů plukovní komisaři? Však víte, kam se píše vojákovi na frontu odpověděl zkroušeně si pán Ivanovič, poklonil se ještě jednou až k zemi, tentokrát už celé dva čtyřicítce a po vojácku vyšel ze dveří. Zůstalo po něm na pokoji ticho a prázdno. Teprve za chvíli začali mluvit o kamarádech, každý o svém pluku, o tom, jaké velké úkoly je očekávají na frontě. Všichni se už pozdravovali a nebyly to tedy plané řečiny, nýbrž věcný rozhovor. Kukuškin už chodil po chodbách, hašteřil se se sestrami, tropil si žerty zraněných a už se s mnohými schodících nemocných také pohádal. Tankista teď už také vstával z lůžka a na chodbě před zesadlem si dlouho prohlížel ze všech stran obličej, krk a ramena, na nich se teď kůže bez obvazů rychle ojila. Čím živější byla jeho korespondence s Anutou, Čím blíže se seznamoval s životem na univerzitě, tím více ho znepokojoval jeho obličej, zohavenými z popálenin. Za soumraku nebo v polotemné místnosti nevypadá zle. Ba mohlo se dokonce říci, že to je docela pěkná tvář. Vysoké čelo, malý, trošku klenutý nos, jemné rysy, černé, krátké knírky, které si nechal na různém osnici, umíněné, svěží chlapecké rty. To všechno bylo v pořádku, ale při jasném světle bylo vidět, že kůže na obličeji je pokryta strašnými jizvami a kolem nich celá stažena. Když ho něco rozrušilo, nebo když přicházelo rozpařen z vodolé břby, jizvy zřetelně vystoupily a tak ho hystily, že podívali se v takové chvíli na sebe do zrcadla, bylo mu do pláče. Co pak si naříkáš? To se chce stát filmovým hercem, nebo co? Jestli ta tvoje je pořádná holka, tak ji to neodradí. A když ano, pak za nic nestojí a ať si jde ke všem čertům. Pro jedno kvítí, slunce nesvítí, najdeš si jinou. Těšil ho Meresjev. Všechny ženský nestojí za zlámanou grešli. Dodal hádavě nenapravitelný Kukučkin. A co vaše matka? otázal se komisař, který jedinému Kukuškinovi z celé dva a čtyřicítky vykal. Těžko popsat, jaký dojem učinila tato klidná otázka na poručíka. Hodil sebou na lůžku, stekle blízko očima a zbledl, že měl obličej bělejší než prostě radlo. No tak vidíte, bývají na světě i dobré ženy, smízlivě řekl komisař. Proč pak by Gríša neměl mít štěstí? V životě chlapci to tak bývá. Co hledáš, to taky najdeš. Celá dva a se zotavovala. Jen komisaři bylo hůř a hůř. Dostával neustále morfium a kafrové injekce, po nich se v narkotickém opojení po celé dny neklidně na lůž. Po odchodu Štěpána Ivanoviče začal očividně scház. scházet. si vyžádal, aby mu lůžko přistavili blíž ke komisaři, aby byl po ruce, kdyby nemocný něco potřeboval. Stále víc a více ho k tomu, k vábilo. Alexej věděl, že život bez nohou bude mnohem těžší a složitější, než mají ostatní lidé. A podvědomně byl přitahován k člověku, který, ať se dělo cokoliv, dovedl žít plně a přes svou strašlivou nemoc poutal k sobě lidi jako magnet. Stále vzácnější byly teď chvíle, kdy se komisař probouzel ze stavu těžkého bezvědomí. Ale když přišel k sobě, byl to týž člověk jako dřív. Jednou, pozdě večer, kdy v život v nemocnici umlkl a v místnostech zavládlo ponuré ticho rušené jen temným sténáním, chrápáním a horečnatým blouzněním, které tlumeně pronikalo z jednotlivých pokojů, ozvaly se na chodbě známé lučné kroky. Meresev viděl skleněnými dveřmi celou chodbu slabě osvětlenou zatemnělými lampami. Na jejím konci u stolu seděla sestra s věčným pletením rukou. Na konci chodby se objevila vysoká postava Vasilije Vasiljeviče. Kráčel pomalu, ruse za zády. Sestra vyskočila, jak ho zahlédla, ale on jen nevrle mávl rukou. Nezapjatý plášť mu plandal kolem těla. Prameny hustých, prošedilých, prošedivělých vlasů mu padaly z nepokryté hlavy do čela. Zašeptal Mele v komisaři, kterému právě vykládal svůj návrh na protézu zvláštní konstrukce. Vasilij Vasilijovic se zastavil, jako by o něco klopítl, obšel se rukou o zeď, zabručil něco pod nos, potom se zdi pustil a vstoupil do 42. Zastavil se uprostřed pokoje a utřel si čelo, jako by si nemohl na něco vzpomenout aby byl z něho cítit alkohol. Posadte se k nám, Vasilí Vasilíviči, na černou hodinku, pozval ho komisař. Vratkým krokem přistoupil profesor k jeho lůžku. Sotva vlekl nohy. Těžce dosedl, až prohnutá péra zapraskala a rukama si přetřel spánky. I dříve přicházel často při vizitě ke komisaři, aby si s ním pohovořil o situaci na frontě. Vyznamenával ho mezi ostatními pacienty, a v této jeho noční návštěvě nebylo tedy nic zvláštního. Ale je cítil, že ti dva si mají říci něco, přičem je třetí zbytečný. Zavřel proto oči a dělal, že spí. Dnes je 29. dubna. Den jeho narození. Dnes je mu? Ne, ne. Bylo by mu. 36 let. Tiše, řekl profesor se značným až nadlidským úsilím vyprostil komisař obrovskou opuchlou ruku z pokrývky a položil ji na ruku Vasilije Vasilijeviče. A tu se stalo něco neuvěřitelného. Profesor se dal do pláče. Bylo to nesnesitelné dívat se, jak pláče ten veliký, silný, energický člověk. Alexej vtáhl mimo volně hlavu do romen a přikryl se až přes hlavu pokrývkou. Než odjížděl, přišel ke mně. Řekl mi, že se zapsal do obraných družin a ptal se, komu má odezdat svou práci. Pracoval tady, mne. Byl jsem tak překvapen, že jsem se na něho rozkřikl. Nechápal jsem, proč by měl mladý lékař, kandidát lékařských věd a nadaný vědec, brát do ruky pušku. Ale on mi řekl, Pamatuju si každé jeho slovo, jako by to bylo dnes. Řekl: Ano, stává se někdy, že se i učenec musí chopit pušky. Tak to řekl. A pak se znovu zeptal: Komu má odevzdat práci? Stačilo by, kdyby byl tenkrát jen pozvedl sluchátko a nic, vůbec nic by se bylo nestalo. Chápejte, docela nic. Vždyť on zde řídil celé oddělení pracoval ve bojenské nemocnici, rozumíte mi? Vasilij Vasilijevič umrkl. Bylo slyšet, jak těžce a sípavě dýchá. Ne, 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 nechte toho, můj zlatý, co to děláte? Nechte ruku ležet. Vím, jakou bolest vám působí každý pohyb. Celou noc jsem tehdy myslel na to, co mám dělat. Věděl jsem, že jeden člověk, vy víte, o kom mluvím, měl syna důstojníka a ten padl hned na počátku války. A víte, co udělal ten otec? Poslal na frontu druhého syna a poslal ho do letectva jako stíhače na tu nejnebezpečnější práci. Myslil jsem tehdy na toho muže. Zastýl jsem se za své myšlenky a nezatelefonoval jsem. A teď toho litujete? Ne, to není lítost. Chodím a myslím si. Jsem snad já vrahem svého jediného syna, že by teď tady mohl být se mnou. A oba bychom dělali užitečnou práci pro vlast. Vždyť on byl opravdový talent, živý, smělý, jiskrný, mohl se stát píchou sovětské medicíny, kdybych byl tehdy zatelefonoval. Litujete, že jste to neudělal? Co říkáte? Ach, ano, ne, nevím, opravdu nevím. A kdyby se to teď všechno opakovalo, jednal byste jinak na stolmečení. Bylo slyšet jen pravidelné oddechování spící. Postel rytmicky skřípala, jak se profesor v hlubokém zamýšlení kolébal ze stany na stranu a v topných tělesech jemně potukávala voda. Tak jak? Otázal se komisař a jeho hlas byl prostoupen nesmírným teplem. Nevím. Na vaši otázku se nedá odpovědět hned. Nevím, ale zdá se mi, že kdyby se to opakovalo všecko od počáku, jednal bych asi zase tak. Nejsem lepší, ale také nehorší než jiný otcové. Jaká hrozná věc je ta válka. A věřte, že těm jiným otcům také nebylo líp, když dostali tu hroznou zprávu. Ne, nebylo to pro ně lehčí. Vasilij Vasilijevič seděl dlouho mlčky nač myslil, jaké myšlenky se honily v těchto těžkých chvílích pod jeho vysokým brácitým čelem. Ano, komisaři, máte pravdu. Pro něho to také nebylo lehčí. A přece poslal druhého. Děkuji ti, milý, děkuji. Ech, co je to platné. Teď všechno to mudrování. Profesor se vstyčil, postál u lůžka, starostlivě položil zaspět komisařovou ruku, přikryl ji, uhledil pokrývku, a mrčky vyšel. V noci se komisaři přitížilo. V bezvědomí se zmítal na lůžku, skřípal zuby a hlasitě stén. Pak náhle utichal, natažený v celé délce na posteli a všem se zdálo, že přišel konec. Bylo s ním tak zle, že Vasilij Vasilijevič, který se po synově smrti přestěhoval ze svého velkého opuštěného bytu do nemocnice, kde teď spal na voskované pohovce v malinkém pokojičku, nařídil, aby ho ohradili od ostatních zástěnou, jak se to dělávalo u nemocných, kteří se chystali na padesátku. Když se po kafrové injekci a kyslíku komisaři upravil půl a ošetřující lékař s Vasilijem Vasiljevičem odešli, aby dospali zbytek noci, zůstala za zástěnou Klaudia Michajlovna. Neklidná a uplakaná. Meresjev také nespal. Myslil si ze strachem, je to už opravdu konec. A komisař se stále trápil. Zmítal sebou a v blouzení vyslovoval umíněné a chraptivě stále jedno slovo. A Mresiovovi se zdálo, že žádá pít, pít, chci pít. Klaudia Michailovna stala od jeho lůžka a nalila chvějícíma se rukama vodu do sklenice. si však nepěl. Sklenice mu marně cvakala o zuby. Voda se vylévala na podušku, a komisař vytrvale pronášel stále toto slovo, chvílem jakoby prosil a pak zase žádal a nařizoval. A Mersiv náhle pochopil, že to slovo neznamená pít, nýbrž žít. A v tom výkřiku, že se bezdečně spírá smrti veškerá bytost tohoto silného člověka. Potom komisař stichl a otevřel oči. Chvála Bohu, zašeptala Klaudia Michajlovna a s úlevou začala skládat zástěru. Není třeba, nechte to tak, zastavili hlas komisař. Nechte to tak, se sičko, Tak nám je, ale plakat nesmíte. I bez toho je na světě příliš mokro. Co pak, co pak, vy sovětský anděli? Jaká škoda, že se setkáváme s anděli i s takovými, jako jste vy, pouze na cestě tam. Kapitola desátá Alexej upadl do podivného stavu. Od té doby, co uvěřil, že se s pomocí tréninku může naučit létat i bez nohou a že se z něho zase může stát letec a být letec jako ostatní, pocitil opět touhu po životě a po činnosti. Teď měl jasný cíl. Chtěl být opět stíhačem. S touž úpornou umíněností, s níž se plazil bez nohy k svým, směřoval teď k tomuto cíli. Byl zvyklý už od raného mládí dávat smysl každému svému počínání. A tak i nyní si především přesně určil, co musí vykonat, aby dosáhl co nejrychleji svého cíle, aby nestrácel zbytečně drahocený čas. Uvědomoval si, že se musí před mě co nejdříve zotavit, získat opět zdraví a sílu ztracenou hladověním, a protože bude teď více jíst a spát. Potom si musí obnovit bojové vlastnosti letce a k tomu potřebuje upevňovat sválstvo gymnastickými cviky, pokud je schopen provádět jen v leže na posteli. A konečně, a to bylo nejdůležitější a nejnesnadnější, cvičit nohy, amputované poholeň tak, aby si zachovali sílu a obratnost a potom, až bude mít protézy, Naučit se provádět jimi všechny pohyby nutné k řízení letounu. Vždyť už jenom chůze je pro beznohého nesnadná věc. A jev nechtěl řídit jen obyčejný letoun. Chtěl být zase stíhačem. A u stíhače, zvláště v leteckém boji, něm je vše vypočítáno na setiny vteřiny a souhra pohybů musí dosáhnout úrovně nepodmíněného reflexu připadá nohám stejně přesná, složitá a hlavně rychlá práce jako rukám. Je nutno, aby se vytrénoval tak, aby kusy dřeva a kůže připevněné k pahýlům jeho nohou vykonávali stejně přesnou práci jako živý orgán. Každému, kdo zná techniku pilotáže, se to musí zdát neuvěřitelné. Ale se však nyní věřil, že je to v lidské moci. A když je tomu tak, Tedy, že on, Meresjev, toho určitě dosáhne. A tak začal uskutečňovat svůj plán s puntičkářskou vytrvalostí, která udivovala jeho samotného. Začal vykonávat přesně všechny předepsané úkony a bral ve stanoveném množství léky. Jedl mnoho a žádal přídavky, i když někdy už ani neměl na jídlo chuť. Ať se dělo cokoliv, nutil se spát určený počet hodin a dokonce si navykl spát i po obědě, ač se tomu jeho živá a činná povaha dlouho spírala. Přinutit se jíst, spát a brát léky není těžké. Hůř to šlo s gymnastikou. Oviká sestava podle níž cvičívá meresie v dříve nehodila se pro beznohého člověka připoutaného na lůžko. Vymyslil si proto novou. Po celé hodiny se schýbal a zase přijmoval s rukama v bok, otáčel trupen a kroutil hlavou s takovým zápalem, až mu lupal v obratlí. Kamarádi na pokoje si z něho tropili dobromyslné posměšky. Kukuškin ho nazývá hned Landuméguem, hned ho zaškádlil bratři znamenskými či jmény jiných známých běžců. Myslel si o Alekseji, že mu ta nemocnice leze na mozek. Jeho gymnastiku nemohl ani vidět a bručil a vstekal se a utíkal na chodbu, jakmile Meresiev začínal cvičit. Když sněli Alexejovi s nohou obvazy, získal na lůžku větší pohyblivost a prováděl cviky složitější. Podstrčil pahýly nohou pod čelo lůžka, dal ruce v bok a pomalu se předkránil a zase napřimoval a při každém cvičení zpomaloval tempo a zvyšoval počet poklonů. Potom si vypracoval vlastní sestavu cíků pro nohy. Ulehl na záda a ohýbal nohy, skrčoval je a zase vymršťoval. Když procvičil svou sestavu poprvé, naráz si uvědomil, jak obrovské, snad nepřekonatelné potíže ho očekávají. V pájilech cítil ostrou bolest. Jejich pohyby byly nesmělé a nejisté, nevypočítatelné jako let na letounu s poškozeným křídlem či kormidlem. Při bezděčném srovnání s letounem si Merešev uvědomoval, že dokonalá konstrukce lidského těla je u něho porušena. A přesto, že tělo je ještě celé a silné, nedosáhne už nikdy bývalého v dětství získaného souladu pohybu. Cvičení nohou mu působilo trýznivou bolest. Ale Merešev mu věnoval každým dnem o minutu více. Byly to strašné minuty, kdy se mu slzy lily s očí a rty si rozkousával do krve, aby zadržoval bezděčné scénání. Ale nutil se konat všechny cvičky, zpočátku jednou, pak dvakrát za den a pokaždé o něco prodlužoval dobu jejich trvání. Po každém takovém cvičení klesal vyčerpán na podušku s myšlenkou zda bude mít dost vůle, aby v něm zítra pokračoval. Ale když přišel stanovený čas, začínal umíněně a vytrvale znovu. Večer si ohmatával svaly na stehnet a holení a potěšením cítil, že mu pod prsty neklouzlá ochablé maso a tuk jako zpočátku. Nýbrž tuhé svalstvo jako kdysi. Nohy, zaměstnávali všechny jeho myšlenky. Někdy v zapomenutí náhle pocítil bolest chodidle. Přehodil nohu a teprve pak si uvědomil, že chodidlo nemá. Byl to jakýsi podivný nervový úkaz, že amputované části nohou ještě dlouho jako by žili spojeny s tělem. Najednou ho začínali svědět, trnout, když se měnilo počasí, ba i bolet. Myslil tak mnoho na své nohy, že se mu často zdávalo, že je úplně zdráv, rychlý a pohyblivý. Hmm. Viděl se, jak při poplachu utíká, co mu nejstačí k letounu. Z rozběhu vyskakuje na křídlo, usedá do kabiny a nohama zkouší řízení, než Jura stáhne oba z motoru. A nebo zase drží se s Olgou za ruce, běží spolu trskem po kvetoucí stepy. Oba jsou bosy a on cítí laskající dotek vlhké a teplé země. Jak to bylo nádherné a jak strašné bylo probuzení po takovém snu a vědomí, že je bez. Po takových nocích Alexej někdy propadal hluboké stísněnosti. Zdálo se mu, že se zbytečně namáhá, že stejně nikdy nebude létat tak, jako už nikdy nebude běhat bos s milým děvčetem z kamišinu, kterému bylo stále bližší, stále žádoučnější, čím déle byli rozloučeni. Jeho nynější vztah k Olze ho netěšil. Téměř každý týden ho vyzývala Klaudie Michailovna, aby tancoval. To znamená, aby poskakoval na lužku a tleskal do dlaní a za to pak od ní dostával obálku nadepsanou okrouhlým a pečlivým žákovským písmem. Dopisy byly stále delší a vroucnejší. Jakoby i v Olze uzrávala mladá láska, tak náhle přerušená válkou. S neklidným stezkem pročítal ty řádky, neboť cítil, že nemá práva odpovídat jí stejným citem. byli spolu už od školních let. Chodili společně do závodní školy při dřevoobrávěcím závodě v Kamišině a v dětství byli k sobě přitahováni romantickou nákloností, již po vzoru dospělých nazývali láskou. Pak se neviděli 6 až 7 let. Olga odjela zprv, zprvu na studia do odborné školy. Když se pak vrátila a začala pracovat jako mechanik na závodě, Alexej už nebyl doma. Budoval Komsomolsk na Amuru a hned na to vstoupil do letecké školy. Teprve krátce před válkou se zase uviděli. Ani jeden, ani druhý nevyhledávali toto shledání. Snad ani na sebe nevzpomínali. Příliš mnoho vody uplynulo za tu dobu. Ale najednou, za teplého jarního večera, když Alexej doprovázel matku, potkal na Kamišinské ulici děvče kterého si ani valně nevšiml.